Dobrý den, jmenuji se Lenka Miller. Vítám vás u příležitosti 15. výročí spolupráce Foxconnu Pardubice se zákazníkem Cisco. Vítám zde také naše dva hosty, Marka Doboše a Aleše Kubištu. Dobrý den. Dobrý den. Marek pracuje na pozici programového manažera a na centrální logistiku nastoupil v roce 2003. Aleš, který má na starosti řízení dodavatelského řetězce, nastoupil do Foxconnu v roce 2006. Pánové, oba pamatujete většinu významných událostí. Jak to vlastně celé začalo, Marku? Nastoupil jsem do Foxconnu těsně po vyrobení prvního kusu. Tomu však předcházelo několik důležitých milníků. Na podzim roku 2002 přijal Alan Kion s pověřením o založení nové divize pro zákazníka Cisco. Během února a března založil mladý tým, který prošel tréninkem v Hongkongu. Proč zrovna do Hongkongu? Hongkong, Aleši, v té době byl náš sesterský závod, odkud jsme přesouvali část výroby pro evropský trh. Ano. Za ty 3 týdny, co byli v Hongkongu, dokázali stmelit různé lidi a položit základy velice úspěšnému týmu, který završil své úsilí 30. dubna vyrobením prvního kusu Cisco 1721. Náš výkon byl obdivuhodný a Cisco s námi bylo velmi spokojeno, což potvrdilo první QBR. To asi nezůstalo jen u jedné linky. Ne, nezůstalo. Někteří asi možná znáte pojem PCBU, který se zachoval do dnešních dní, kde se začínalo na jedné výrobní lince oproti 11 současným. Bylo to neuvěřitelné, už v roce 2004 jsme vyráběli 1140% objemu oproti plánované produkci. Přibývaly nové řady a produkty. Tento boom sebou nesl i potřebu úpravy mnoha procesů, které na to nebyly připraveny. Vzniklo mnoho nových reportů a nástrojů. Pamatuji si, že ze začátku se přehledy materiálového pokrytí tiskly jako noviny a roznášely se po kanceláři. To se ale velmi rychle změnilo a vše se začalo řídit skrze nástroje. Marku, pamatuješ na změny při vstupu České republiky do Evropské unie? Ano, pamatuji se. Tým vynaložil obrovské úsilí, aby jsme naplnili veškerou legislativu, tehdy potřeba. Vidíte už, jak dlouho jsme v Evropské unii. Dalším možná milníkem z obecného života je, máme s Alešem rádi hokej, tak pardubičtí hokejisté vyhráli ten rok Extraligu. Stejně tak se dařilo i našemu týmu a pardubický vyhráli nejsilnější sezónu, jakož byla výluka NHL. Zlaté časy. Jo, na hokej chodíme stále. Já mám pro vás připravenou takovou kvízovou otázku. 15 let je dlouhá doba. Kolik si myslíte, že bylo celkově za těch 15 let vyšipováno krabic s finálními výrobky? Lenko, to je zajímavá otázka. Ono se to mění. Měli jsme nějaké přebalovací operace, pak to trochu pokleslo, takže dejme tomu v celkovém součtu, Aleši, 15 milionů krabic. Nevzal jsem to číslo? Chtěl jsem říct podobné číslo, tak já 3 miliony přisadím 18 milionů. Tak nebudete tomu věřit, ale je to neuvěřitelných 22 760 000. Kdyby se tyto krabice s průměrnou výškou 25 cm naskládaly na sebe, tak by z toho byl komín vysoký neuvěřitelných 5690 km. To je téměř 12krát délka České republiky. Marku, od roku 2006 jste se stal přímo součástí divize, je to tak? Je to tak, takže pořádná řádka krabic. V tom roce 2006 jsem se stal součástí divize, kde se zaváděl projekt Lean, který znamenal konec duplicitního zadávání materiálů do systému SAPu Foxconnu a Oracle, vlastněného Ciskem. Lidé od nákupu přes sklady, Alešovi inventory analysti, si výrazně odechli, jelikož celé operace se významně zjednodušily, včetně plánování výroby. Ty jsi začínal jako analytik skladových zásob, takže to byla dobrá řádka. Ano, je tomu tak. Vše se hodně zjednodušilo a bylo to zároveň prosperující období, které přineslo mnoho nových produktů a v rámci Foxconnu i nových zákazníků. Foxconn se stal v Pardubicích významným a stabilním zaměstnavatelem, což platí dnes. Takové ty klidná léta, kdy tým opravdu narostl, mohli jsme se dále rozvíjet, byly třeba zpestřeny sobotními dodávkami, leteckými dodávkami,
do Holandska, takže to byla pěkná akční sobota každý kvartál. Cisco divize samozřejmě nebyla jenom perfektně fungující podnik, ale také výborně spolupracující parta lidí. Pánové, máte představu, kolik jsme odhadem spočítali párů, které se vytvořily za těch 15 let? Nedokážu odhadnout. Jelikož jsem jeden takový pár, tak jsem to s mojí paní počítal. Bylo nějaké oficiální číslo, neoficiální páru bude těžko zjistitelné, ale ty oficiální bych si tipnul kolem 26, dejme to. Tak podle našeho počítání je to 46 manželských párů. Marko, jak se divize vyvíjela v následujících letech? Určitě přišlo i spoustu významných projektů. To ano, například APS, automatické plánování výroby, kde začalo významné zaměření na využití informačních technologií v našich procesech. No, přesně šlo o první větší zásah do systému, který nás posunul kupředu. To máš pravdu. Začali jsme využívat informační technologie a to byla taková malá příprava, co se nastalo roku 2012, kde byl jeden z našich největších projektů, LSS, který jsme s Ciskem realizovali. Aleši, to je parketa, to se pěkně zapotil. No, byla to změna, která se dotkla vesměs všech procesů a oddělení. Po nasazení Leanu v roce 2006, který už tu Marek zmiňoval, to byl další výrazný milník. Projekt trval zhruba 2 roky a mnoho lidí ho má stále v živé paměti. A o co vlastně šlo? Šlo o automatizaci procesů s naším zákazníkem. Kde jsme vlastně odebrali poslední Ciskové stanice z našich výrobních procesů. Všechno začalo jít daleko jednodušeji. Foxconn nezůstalo ale také pozadu a ve stejném roce si naplánoval SAP Upgrade. Bylo to uvedení nejnovějších programových nástrojů pro řízení našich operací. Děkuji, pánové. Pojďme se společně podívat na to, jak se vyvíjel počet zaměstnanců na divizi. Je zajímavé, že z pohledu THP pozic je stále vše víceméně stejné. Naproti tomu počet dělnických pozic kopíroval nástup nových projektů a zároveň vývoj na trhu. Ale vraťme se zpátky do roku 2014, kdy se na Cisku rozvíjela výroba velkých telekonferenčních produktů. Máme tu krátký spot z výroby. Někteří to znáte pod projektem Monza. Takže to byla výroba Monzy. Na přelomu roku 2014-2015 začala v kancelářských i výrobních prostorách vysílat Focus TV. Byl to ojedinělý projekt. Věděli jste, že i Cisco má svoji Cisco TV? Aleši, už jsme téměř v současnosti. Jak se to vyvíjelo dále? Víte, neustále se rozšiřující portfolio výrobků nás postavilo před další výzvu, kterým byl objem dat. Pro každodenní práci jsme postupně přešli z různě udržovaných tabulek do databázového řešení. To nám umožnilo používat pokročilé nástroje na analýzy, jako je třeba Qlik, který používáme. Rozumím, tedy obrovský pokrok. Ano, snažíme se držet krok s nejnovějšími trendy. Je to velký posun od tištěných reportů, které jsem zmiňoval na začátku. Tak blížíme se do závěru. Já vám děkuji za ty krásné vzpomínky, za těch 15 let vývoje. Kromě práce se uskutečnilo i velké množství různých akcí. Pojďme se teď společně na ně podívat. Máme tu výlet na raftech. Tak toho jsem se účastnil i organizačně, takže to byla dobrá akce mimo kol, lyžování. Dále tu máme team building, který se uskutečnil v září 2015. Byl to team building SCMK. Jo, to byla velká sranda. No a nakonec jsem si připravila silvestrovský přípitek z roku 2016. Je vidět, že se dokážeme bavit i v kanceláři, v sterilním prostředí. Jak vidíte, když se sejde dobrá parta lidí, tak jde práce od ruky.
Aleši, na závěr se vás zeptám, jaké jsou další vyhlídky Cisco divize? Vyhlídky určitě pozitivní. Myslím, že pokud vezmeme v potaz, co se na divizi, ale hlavně lidem, kteří tu pracují nebo kteří tu pracovali, za těch 15 let vlastně podařilo, tak máme na čem stavět i do budoucna. Aleši, Marku, moc děkuji za to, že jste přišli do pořadu. Děkuji i vám. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.